Zdar, čus, bus, autobus, zaj, trolejbus, nevím co. Vítejte u 15. Minecraft vesnice, kde vám ukážu, že začíná stavba už poslední stavby Minecraft vesnice. Nebojte, nepřestám točit videa, protože jsem přešel ze single playeru na multiplayer na server netfire.cz. Zatím vnitřek je trochu méně osvětlení, ale dalo to obrovskou makačku, protože jak vidíte, tady jsem všude, asi nepředpokládejte, že tu byl ten pískovec, že tady už byly ty pískovecové bloky, prostě jsem musel udělat obrovskou takovou plošinu, abych to se mohl umístit. Teď vyjdeme nahoru a tady vidíte pyramidu v celé kráse, je opravdu neuvěřitelně velká. Jedna strana má stok kostiček a další strany. Mělo by to být všechno po stoku, jenže jsem se splet a jeden má 65, ne 64, což je stok. Na vrchu máme louče, je to osvětlené, ten vršek. Takže začali jsme s touto poslední stavbou a příště už bych vám měl ukázat, jak jsem ji dokončil. A tím by měla Minecraftnice už končit a já začnu nějakou jinou sérii, to však můžete si napsat. Moje jméno potom, jestli budu natáčet asi sérii z multiplayeru ze serveru netfire.cz. Takže jste viděli, jak jsem začínal, vnitřek jste viděli, že tam je jenom ta láva. A určitě se podívejte, až už to bude hotové, protože to bude velká.